Ahoj všem, chtěl bych vám ukázat, co se může stát, pokud nebudete používat magnetické zarovnávání. Magnetické zarovnávání najdete tuto podkovu. Takže ji vypnu a ukážu. Mám tady tři klipy. První klip, holčička u řeky. Druhý klip, masopust Kostelecký lhotě. Posuneme to kousek, aby to nebylo vidět nějaká. A třetí klip, opět masopust Kostelecké lhotě. Takže většina z vás si dává jednotlivé klipy, používá vlastně jednu nebo dvě stopy, takže většinou to dáváte za sebe. Takže vezmu první klip, dám ho tam. Druhý klip, dám ho tam. S tím, že pak můžete různě klipy přehazovat nebo mazat, co se vám nelíbí. Ale nyní se podíváme, co se stalo. Takže začneme od začátku. Takže jsme na začátku klipu. Máme holčičku u řeky, dáme druhý, je tady masopust, dáme třetí, máme opět masopust, další klip, ale co se může stát, je to pán, nebo co se nám stalo, že dáme až úplně nakonec všech střihů, takže to je přijít nakonec, end, najednou tady vidíme řeku. Říká byla u prvního klipu. Posuneme se o jeden. Takže to je začátek řeky. Tady máme konec tohohle druhého klipu. Takže pokud nyní si zvětšíme osu, tak najednou se nám tady objeví nechtěný úkaz. To je. Tady to máme několik sekund, nebo sekund. Jeden, to začíná. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm snímků. Mám taky sedm, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže máme dva snímky po sedmi, nebo dva klipy po sedmi snímkách. Takže pokud budeme mít nastavený rozsah na nějakých třeba 20 minut, tak nemůžeme vidět tenhle ten. Takže pokud já sem vložím ještě nějaký za to nějaký klip, zajímavý, jednoduchý. Třeba tenhle ten. Takže když tu dáme rozsah. Takže nám tam problikly konce prvního klipu a druhého. Takže všem vám bych doporučoval, používat magnetické zarovnávání. Vidíte, tady jsou snímky. Takže zase vám posunu. Nechtěně můžete přitlačit. Podíváme se nakonec opět. Tady je z předešlého klipu několik snímků. Není to vidět. Tady máme prostě poslední čárku. A s tím jsem se setkal několikrát, že
Najednou mi to dělalo nějakou neplechu, vidíte, mám tady ještě jeden klip. Musíte, většinou když vám tenhle ten problém se nějak nezdá, třeba se ozve nějaký pípnutí nebo nějaký takový divný zvuk, nebo se vám hejpne obraz, nebo to tam nějak odcukne, cokoliv. Zkuste si zvětšit osu, větší rozlišení osy a pak teprve můžete vidět, že tady něco je uloženého. Tady mám snímky o vlastně mám klip o 7 snímků, ale může to být daleko míň. Takže může to být třeba jeden snímek, dva. Jeden snímek nemusí člověk uvidět, ale taky zrovna ho může vidět. Takže bych rád všem doporučil používat magnetické zarovnávání. Když se podíváme teď na magnetické zarovnávání, chytnu klip a on se tam přilepí jak magnet, prostě k magnetu. Ale pokud zatlačíte, ještě tlačím doleva, tak to přemůžete a posouváte to dál. Takže když lehonce přijedu s tímto klipem druhému, tak se to přimlaskne. Pokud ten magnetické zrovnávání vypnu, dám to k tomu. Dal jsem to k tomu docela lehonce. Ale pokud se podíváme na konec tohohle klipu, tak opět vidíme, nebo vlastně jakoby následující klip, vidíme zase vodu. Takže stačí si zvětšit a opět se nám tam něco z předešlého snímku objevilo. Ano a tohle to je právě ta jedna vteřina, nebo jedna vteřina, jeden snímek z 24, 25 snímků.